Takže konečně dobrý večer. Vidíte, jak Linux skvěle funguje. Podařilo se to vyřešit. A moje jméno je Martin Bruchanov, přezdívka Bruchy, psáno Bruxy. A dneska se tady podíváme na GIMP, což je takový, bych řekl, asi nejpoužívanější program pro práci s grafikou. Taková první otázka, kdo s tím už máte jako nějaký třeba velký zkušenosti? Tak výborně, velký zkušenosti, tady jeden člověk a nějaký aspoň malý zkušenosti, tak vidím, že tady máte malý zkušenosti, aspoň všichni. Já začnu takovou rekapitulací úplně těch nejzákladnějších věcí. Ještě se podívám, co tady máme za verzi, ale předpokládám, že si to běží v single v okně, tak je to 2.8. Tak hele, ještě víš, co bych možná udělal? Já bych si to přepnul do angličtiny, protože já jsem zvyklý to ovládat v angličtině. A nebo nestačí, když změním nějaký LC, to asi LC unset. Tak nastavení tam bude jazyk. Ne? A nastavení tady jazyk není. Čekej, ale přepnu se tady to nějaký ten terminál. Tak ještě pokus. Interface language. Jo, hele, tak to je super. Já bych to dělal po staru. Tak pozor, tady tohle to se mi stejně nějak nepůjde. Takže před volby byly ty preferenci, viď? A kdeže to hnedka nahoře v prostředí? Rozhraní. A tak bacha, zkusím. ENUS mi stačí. Tak to ještě restartnu. Tak starting extension, jo, výborně, tak už to mám i v angličtině. Já si myslím, že ono je to i jako lepší se to možná naučit v té angličtině, protože pak většinou, když koukáte na nějaký tutoriály nebo v době, kdy jsem s tím před 10 lety začínal, tak tutoriály byly hlavně v angličtině. Takže vím, jak to ovládat anglicky, v českém jazyce bych byl trošku zmatenější, ale ono by to taky šlo a dneska už ty tutoriály na webu jsou i v češtině. Jak vidíte, tak v této distribuci se už ten GIMP pouští rovnou v režimu single window, takže to vzalo vítr z plachet těm největším kritikům, který neustále kritizovali, že se to pouštělo v tom režimu, kdy je spousta oken, dá se to tady přepínat někde, to single docs, single window, v tomhletom místě, kdy kritizovali, že se to pustí minimálně 3 okýnka s těma nástrojema. To už teďka není, můžete to pustit i v tomhletom režimu. Pod Linuxem si myslím, že to bylo i zbytečné, protože člověk si většinou na to mohl otevřít nějakou virtuální plochu, takže mi tam někdy to single window osobně nevadilo. Tak, teď si tady otevřu new toolbox. Tak, posunu si to, kam snad budu potřebovat. Tak, teďka to asi nebudu mít v tom single window módu, jo, přesně tak. To mám jak to normálně používám. Ještě tady zavřu ten terminál. Tak, vidíte tady, že mám ten základní toolbox. Ještě bych potřeboval tady nějaký doky. Takže tady je v těch nejpoužívanější doky. Jsou tady tyhle nsty. Můžete si tady potom různě přidávat další věci, které potřebujete, tak já si tam přidám třeba histogram. Ještě bych si tam přidal jeden tab a to je nastavení. Si myslím, že budou to tool options a ty tool options se takhle můžu přesunout semka. Takže tohle je nějaký takový výchozí spuštění GIMPu. Obvykle je to teda v té konfiguraci, kdy mám tady tyhle ty nástroje.
nastavení těch jednotlivých nástrojů, na který se pak u některých podíváme. A tady hlavní kreslící okno. Tady v tomhle tom, tady si můžu dát ještě stranu ten histogram, ale to budu potřebovat asi až za chvíli, tak to zabřu. Tady hodně důležitý jsou ty vrstvy. Vidím, že tady máš KDEčka, tak to taky. Já používám hlavně GNOME, tak uvidíme, jak se s tím poperu. Takže, když člověk většinou přejde z Windows na Linux nebo nemá s GIMPem žádné zkušenosti a většinou má takové základní zkušenosti s kreslícím programem a la nějaký Microsoft Paintbrush nebo něco takového a potřebuje nakreslit úplně nějakou jednoduchost typu čtvereček, kolečko, tak zjistí, že tady sice nějaký čtvereček, kolečko je, ale dělá mu to výběr. A další věc, jak by nakreslil úsečku, jo, takže takhle asi ne, když ji potřebuje rovnou, tak tady tyhle ty věci ty vyžadujou nakouknutí do nějakého základního tutoriálu. Úsečku nakreslím tak, že kliknu na jedno místo a když držím shift, tak se mi tam ta úsečka začne kreslit. Jo, takže tohle je taková jedna ze skrytých věcí, která se hodí, ta úsečka. Vidíte, jak to tady vždycky navazuje ten následující klik. Ta úsečka funguje pro další nástroje, takže tady vidíte, že když používám gumu, tak můžu gumovat taky i po úsečce. Takže úsečku máme za sebou. Já tady to okno zahodím, takže ho vyplním. Takže celou selekci. Tak a vrhnu se na to, jak nakreslím teda nějaký ten čtverec a kolečko. Dělá se to v GIMPu tak, že použiju tady nějaký z těch výběrů, takže zase někam kliknu do prostoru a teďka pomocí kláves CTRL, SHIFT a ALT různě měním funkci tohohle z toho nástroje výběru. Takže teďka ve chvíli, kdy držím CTRL, tak vidíte, že já ten výběr provádím od středu. Teďka, když zmačknu shift, tak si všimněte, že tamhle vlevo v tom menu se mi zatrhne fixed. Takže mám přesně daný poměr stran 1:1 a kreslím kruh. Takže v tuhle chvíli mám nakreslený kruh a co dál? Můžu ho vyplnit. Takže ho mám vyplněný, vrátím se o krok zpátky, ale tady potom pod částí Edit je nástroj Stroke Selection a tenhle ten Stroke Selection ten výběr obtáhne tím vybraným nástrojem. Takže já tady nechám Paintbrush, v tomhletom okně tu option pod Paintbrushem si nastavím, já nevím, nějakou barvu. Nastavím si tady nějaký štětec, takže třeba tenhle ten štětec, můžu třeba, chci tam nějaký kaligrafický efekt, tak ho dám o nějakých 45 stupňů bokem a teď když dám stroke, tak vidíte, že se mi ten výběr obtáhnul tím mým nástrojem. Můžu to udělat u dalších selekcí, takže zase dám Edit Stroke Selection. Můžu vybrat nějakou aspoň jinou barvu, ať je tam něco jiného. Myslím si, že tady, když dáte i... Teď se mi to nějak nerozbalilo, nevím, jestli se tady v téhle verzi přesně rozbaluje ta dynamika toho štětce. Kdy tam můžete nastavit třeba, že zpočátku to obtažení nebude s takovým přítlakem, jak na konci. Tady vidíte, že jsem to obtáhl a mám ten čtverec obtažený. Takže tohle je takový základ. Tady u těch výběrů je ještě docela důležitý, když potom děláte různé věci, tak na začátku
si všimněte, koukněte na ten kurzor. Teďka, když udržím shift, můžete to vybírat ty funkce i tady. Tak pokud už nějaký výběr mám a chci k němu přidat další výběr, tak chytnu na začátku shift a teď vidíte, že se mi to spojí ten výběr dohromady. Tady pak je taková funkce s těma maskama. To vysvětlím později, je to taková hodně důležitá, ale vidíte aspoň to, co je bílé, to, co mám vybraný. Jo, takže v tuhle chvíli ještě pak můžete tu cestu, která je tam vybraná, ten výběr nějakým způsobem třeba editovat, můžete ho zmenšit. Tady je někde selection, a já dám třeba shrink, zmenším to o 10 pixelů. OK, vidíte, že se to zmenšilo, tady dokonce se i na nějakých místech zaoblily rohy. Já ještě jedna taková poznámka na začátek. Hodně často člověk vytváří nějakou grafiku, nebo to vidím na webu, jak to lidi vytváří, a nakreslí nějaký takovýhle obrázek a pak to uloží to jako JPEG. Jo. Takže já tady dám schválně save as JPEG, nebo vlastně tady v této nové verzi už to nedáváte save as, tady vám to standardně nabízí tenhle ten formát XCF. Jo, to budu. Ten XCF formát je takový skovaný PNG, který podporuje vrstvy, a je to taková, Photoshop má PSD, tak GIMP má XCF zase. Takže já tady dám exportu. Uložím si to jako JPGčko. Tak. Tady bych měl mít někde preview okno. Jo, tak to preview okno mám někde tady. Nastavím nějakou, trefím tam nějakou kompresi, ať je vidět to, co chci ukázat. Takže to vyexportuju. Tak a nemůžu na to zapisovat. Tak, mám to exportovaný, pak to schválně ještě uložím jednou. Pardon. Export znova jako PNG. Když pak se kouknu někde v tom terminálu, tak vidíte, že ten JPG soubor má 10 kg, ten PNG má nějakých 5 kg. Jo. A když pak otevřu ten JPEG zpátky a zvětším ho, tak vidíte, že protože tenhle ten obrázek má ostrý hrany, který tam představují vysoký kmitočty, a ta diskrétní kosínová transformace v JPEGu si s tím neporadí, tak vidíte, že na těch hranách mám tady tyhle artefakty té diskrétní kosínové transformace. Když potom se k takovýmhle obrázku vrátím a chtěl bych ho nějak editovat, typicky třeba vyplnit nějakou plochu. Vidíte, že tady v těch výběrech si musím ještě třeba vybrat, jestli chci vyplnit celkovou selekci, celkový výběr nebo stejný barvy, tak teď začnu vyplňovat i stejný barvy, tak vidíte, že prostě tyhle ty artefakty to celý pokazí. Nehledě na to, že ten obrázek, i přesto, že je to JPEG, tak zabíral víc než tohle z toho. Jo, takže vidíte, že tady ta výplň krásně navázala. O, úplně ne stoprocentně, protože tady byl nějaký anti-aliasing použitej na té hraně. Ale rozhodně to teda dopadlo líp a vypadá to líp. Takže až budete někdy kreslit nějaký schémata nebo nějakou grafiku, která má hodně ostrých přechodů, tak zapomeňte jako formát JPEG a použijte
použijte PNG, který používá nějakou bezestrátovou kompresi. Tady ještě vidíte, že JPEG se různě snaží využít nedokonalosti lidského oka, který třeba není úplně nejcitlivější na modrou a červenou, takže tu červenou to tady pokazilo a zeškadilo natolik, že je to pak docela nepoužitý. Jo. Je to na internetu, je to vidět poměrně často, nemám to rád, takže pokud to někdy děláte, tak teď už to dělat nebudete. Tak, close without saving. Tak, a já se podívám na nějaký ty obrázky, který jsem tady přinesl a který budu upravovat. Tak tady třeba nějaký příklad, zadal jsem do Google obrázek s nízkým kontrastem. Tak když zmačknu jedna, tak se mi to dá jedna ku jedný. Potom plusem, mínusem zvětšuju, zmenšuju. Vidíte, že tenhle ten obrázek asi byl vyfocený s nějakým velkým zoomem, tak je takovej s malým kontrastem. Dám si to tady jedna ku jedný, zaberu tady tu část s městem a pokusím se ho nějak vylepšit. Těch nástrojů, který se týkají tady tohle z toho vylepšení, tak ty najdete tady pod tímhletím menu Colors. Asi nejpoužívanější z nich jsou křivky nebo i tady ty úrovně. Já vám to prvně převedu v těch úrovních. Vidíte, že tady tenhle ten graf je histogram toho obrázku a ten udává, jakým způsobem jsou rozložené jednotlivé barvy v obraze. Tady tohle bude nějaký takový výsledný zprůměrování všech kanálů, červený, zelený, modrý. A jedna z takových základních fint, jak zlepšit kontrast v obrazu, je ten histogram roztáhnout. Takže vy vidíte, že my vlastně ty barvy toho obrázku zabírají vlastně jenom půl toho jasového obrazu, jasového rozsahu, který můžou zabírat. Takže já tady ty vstupní úrovně, teďka vidíte, že když to přibližuju, tak ty tmavé části toho obrazu víc tmavnou. Když to pak posunu i semka, tak vidíte, že zase ty světlejší víc se zesvětlily a najednou kontrast toho obrazu, když budu přepínat preview, tak vidíte, že jsem to docela jako hodně vylepšil tím roztažením toho histogramu. Tady můžu ještě, když si tady přidám v těch tabech ten histogram, můžu si ho hodit i někam stranou. Trošku to zvětším, ať je to vidět. Tak dám to preview. Tak vidíte, jak ten histogram se krásně roztáhnul do celé té plochy a tím pádem jsou tam víc vidět rozdíly mezi těma jednotlivýma barvama, by se dalo říct. Takže se mi zlepšil se mi kontrast toho obrazu. Tady když se pak přepnu do těch křivek, tak vidíte, že mám tady taky ten histogram a tady len jste nějaká transformační funkce, kterou když se podíváte, tak když se jakoby to x-ko trefí sem, tak na té y-nový výstupní ose se to trefí někam semka. Tady tohle to má ještě tu výhodu, že to nemusím prohánět přímo takhle touhle s tou lineární funkcí, ale můžu třeba zmenším to lehce, ať je to vidět na celém tom snímku. Tak můžu třeba to, co je světlý, tak udělat ještě světlejší, nebo to můžu takhle hodně prohnout, takže je to takový hodně stmavený, takže vidíte, že ta fotka najednou získává úplně jiný ráz. Tady to je nějaký takový jako předbouřkou. Tady to je takový klasický zataženo. Ještě nic nehrozí, klidně bych vyjel na kole,
tady už bych se asi rozmýšlel. No. Tady pak pomocí té křivky, když takhle ještě to udělám s tou takový esíčko, tak většinou to esíčko, škoda, že nemáme větší monitor, tak vidíte, jak to esíčko různě ještě třeba posouvá takhle ty tmavší část do tmavých a světlejší do světlejch. Tohle to, tady je i nástroj, myslím, že v tí automatický se tomu říká ekvalizace. Jo, takže vidíte, že teďka jsem to ekvalizoval a provede to s tím takovou nějakou matematickou funkci. A vidíte, že ten histogram to taky pěkně rozprostřilo do plochy a že to vypadá už docela dobře, ten snímek. Já potom tady můžu ještě udělat to, já se vrátím k tomu mýmu. Tak, teď je to takový jakoby trochu domodrá. Takže zase tady, když v barvách vyberu třeba color balance a posunul bych tu modrou někam stranou, že bych tu chtěl mít takový teplejší barvy někam do žluta, tak vidíte, že tady ještě jakoby vybírám, když dám shadows, tak se to bude měnit u těch tmavých barev, vidíte, která ta část toho obrázku je tímhletím zasažená, takže je to ve všech těchto z těch tří rozsazích a posunu. Většinou tady u těchto z těch editací člověka omezuje hlavně část, takže když si s tím člověk pohraje dlouho a hodně, tak může docílit nějakého super výsledku, když si s tím bude hrát jenom trošku, tak ten výsledek třeba nebude úplně dokonalý, takže závisí pak na vašich preferencích, jestli máte ten čas a můžete si s tím hrát, nebo nemáte. Opačně, zkazit opačným způsobem, že mu dát třeba nižší kontrast, tak se vrátím k těm výstupním úrovním. Teďka ten histogram zase sprcnu dohromady. Ona ta funkce histogramu, je to často vidět i třeba, je to dobrý si zapnout třeba na digitální kameře. Takže pak, když něco fotíte a ten histogram máte sprcnutý buď vpravo nebo vlevo, tak už podle toho můžete vidět, že jste podexponovali nebo přeexponovali. Takže já jsem teďka ten kontrast snížil a tady pak, když dám funkci colorize a lehce to tady někam posunu, a tak vidíte, že se s tím dá, myslím, že se tomu říká poltónování, že si to můžu dát takovou jako staře vypadající fotografii. Pak když si tady vyberu třeba tady tenhle ten airbrush a vyberu si nějaký štětec, dělám jako je poměrně velký. Tady si přepnu do vrstev a vložím si tady nějakou novou vrstvu. Můžu si ji nějak pojmenovat. Tak já, protože chci zkazit okraje, tak si ji pojmenuji okraje. Potom, když člověk těch vrstev tam má spoustu, tak se v tom pak i líp vyzná. Tady se přepnu do černého. Tak a teďka to tady trošku takhle objedu ze všech stran. Tak je to takový efekt, stará fotka vyfocená starým foťákem, který neměl úplně dokonalou světlost objektivu, takže to po stranách je takový stmavený, aby to nebylo takový jako moc pěst na oko, tak to udělám trošku průhlednější. Takže vidíte, co se s tím dá dělat. Uživatelé GIMPu pro vás připravili i nejrůznější skripty a
takový efekty, které jsou takový spíš makra, takže ještě to chci zkazit trochu víc. Tak já tady vyberu filters, decoration, nebo tady to dekor. A tady když dám to coffee stain, tak tady můžu dát dvě. A to tady udělalo jenom jednu, tak vidíte, že tady mám nějakou skvrnu. A ta skvrna od hrníčku, od kafe se hodila do nový vrstvy. Takže já tady použiju tenhle ten nástroj a tu skvrnu trošku posunu. A tady je taková nevýhoda, když pak člověk klikne někde do té vrstvy a klikne na hodně průhledné místo, tak tenhle ten nástroj vybere tu vrstvu, která je vidět nejvíce. Takže tady se člověk musí takhle trefit do nějakého bodu, který chytne to, co potřebuje. Takže tady pak vidíte starou fotku, a kterou někdo položil takhle na okraji kafe. Tak já se zeptám, jsou zatím nějaký dotazy k tomuhle z tomu? Tak se podíváme dál. Podíváme se na takovou věc, tady z tohohle z toho. Zavřu všechny okna. Mám takový rychlej příklad. Kdo tady chodí na keciroomen.cz? Tak na keciroomen.cz jsou takový různý vtipný obrázky. Tak se pokusím nějaký vtipný obrázek spáchat sami. Vidíte, tady mám nějaký Trautenberg. Váš ředitel z firmy. Tak odevřu ještě jeden snímek. Nějaký obliče náhodnýho, který bych chtěl napasovat na obličej toho Trautenberga. Tohle video si zveřejnit nemůže. Tak. Teďka tahle věc se dá dělat jako celkem jednoduše. Prostě GIMP je na tohle stavěný. Já tady v tomhle výběru si vyberu část toho obličeje, kterou chci napasovat do toho druhého snímku. Takže, protože pan Trautenberg má takový super účes a kotlety, tak o ty bych nerad přišel. Takže tady pomocí tohohle z toho lasa jsem vybral tuhle tu část obličeje. Teďka ji prsknu semka. Nastavím si tady, že to chci do nové vrstvy. Takže si tady zase zedituju Edit Layer Attributes a nastavím tam obličej. Tak, ještě vidíte, že ta nová vrstva je tady ohraničená tímhletím. Já bych ji pak potřeboval trošku větší, takže tady si ještě dám Layer to Image Size. Takže teď to mám Layer to Image Size. Tak, posunu to někam, kam to potřebuju. A GIMP tady má několik tady těchto z těch transformačních funkcí. Takže to potřebuju trošku zmenšit. Tak. Já to použiju takhle. Jo, pozor. Ještě tady u většinu těchto z těch funkcí máte tady tenhle ten řetěz, když ho pak použijete, tak to zase zachovává poměr stran. Takže já to takhle trošku zmenším. Tipnu si, o kolik by to mohlo být. A plácnu to semka. Vidíte, že jsem se docela trefil, ale ještě si tím nejsem jistý, nakolik. Takže trošku uberu. Ještě by to trochu potřebovalo zmenšit. Takže ještě o nějakých takových zase to trefím. Podle oka. Podle oka, přesně tak.
Tak, už to tam celkem pasuje. A teďka vrátím se. Tady nejdřív to, co potřebuju, tak vyberu. Tak je to ta obličejová část. A když tady dám Alpha to Selection, tak vidíte, ten alfa kanál, to, co ta vrstva obsahuje, mám teďka vybraný. Ten GIMP, ta poslední vrstva u té průhlednosti je většinou takovouhle, má šachovnici, takže to, co je úplně průhledný, tak to tam má tu šachovnici. A teďka se přepnu tady do tohohle z toho nástroje, který pracuje právě s tím výběrem. A já udělám to, že když jsem tady přepnutej, tak použiju filtr a rozostřím to. Použiju tady nějaký ten gaussovské rozostření. Jo, já ještě udělám tu věc, že to trošku zmenším o nějaký takový 3 pixlíky. Teď se přepnu do toho semka, i to rozostřím. Takže tady můžu zopakovat poslední filtr Reshow Gaussian Blur. Zase od oka, tak třeba těchhle z těch 25. OK. A teď, když se vrátím zpátky a pomocí CTRL-I, anebo tady Selection Invert, to vyberu ještě. A to trošku takhle najedu. Když pak člověk zmačkne prostřední tlačítko myši, tak může takhle v tom obrázku se pohybovat. Takže vidíte, že ten přechod tam je plynulej, dám to CTRL-I a vydelítuju to, a teď jsem špatnou vrstvu vydelítoval. Tak, vidíte, že jsem, tady můžu ještě, pokud mi zrovna ten výběr tam vadí, tak to můžu schovat View Show Selection CTRL-T. Takže vidíte, že ten obrázek, dávejte si na to bacha, občas člověk to zapomene vypnutý a má něco vybraný a pak se diví, že mu to někam nekreslí. Takže vidíte, že už to tam mám docela takhle pěkně napasovaný. Já tu selekci zruším, takže Shift CTRL A nebo non, a pořád jsem v té svojí vrstvě, ještě ten obličej je takovej, je vidět, že jsem ho tam připlácl, takže se vrátím tady k nastavení. Hovlen z toho zrovna ne. To by se dělo. Takže color balance. Color balance taky ne. Bylo to ten hue saturation. A teďka to hue mění odstín toho obrázku. Takže vidíte, že když to tady takhle měním, tak ono to mění ten. A já když to budu měnit takhle jenom trošku správným směrem, počkejte, ještě to vyresetuju. Možná, i když možná trošku, ne, lightness ne. Takže trochu takhle zesvětlím. A teďka již... Chce si to s tím vyhrát, už je jako moc. Počkejte, já ještě začnu znova. Ještě vidíte, že trošku to pozadí, jo, tohle už tam trochu pasuje. On ten snímek z té televize nemá úplně takový zářivý barvy, takže trošku stáhnu sitost, tu saturation. Takže tohle to tady nechám. Teďka ještě vidíte, že tady takhle to dělá takový ostrý přechod. Tak já se přepnu v těch vrstvách dolů a tady jsou i další nástroje, které třeba dokážou stmavovat a zesvětlovat to, na co budu klikat. Takže trošku zmenším ten štětec a ještě furt moc. Taky moc. Tak to dám třeba na 10. Už je tak akorát. Tak, tohle je zrovna ten nástroj. Teď když dám Dodge, jo, tak teď vidíte, že to tady tak nějak jako trochu zesvětluju, ale teď nevím, v který jsem vrstvě.
Jo, jsem v té správné vrstvě. Ještě bych to mohl trošku... Ještě to trošku jako tam nesedí, ještě bych to mohl trochu jako posunout dolů. A dobrý, takže teďka jsem v té spodní vrstvě. Tak a to už zesvětluju moc, takže tady bych... Chtěl by to nějaký jako štětec, který má větší přesah a je to moc. Tak tady ještě někde, jo, to opacity, dám to takhle menší. Jo, a vidíte, jak to takhle naklikávám tady, tak ta ostrá hrana mi postupně mizí, takže si s tím vyhraju. Tady tohle z toho mudlátko to dokáže trochu rozšmrdlat. Takže vidíte, že ta ostrá hrana, nevím, já jsem nekoukal na ten projektor, nevím, jestli to tam bylo taky vidět, tak jako to vidím já tady na monitoru. Tak tuhle z tu ostrou hranu přechodovou, ještě to není úplně dokonalý, ale není to už tak hrozný, tak já ještě se vrátím zpátky na ten obličej. Vidíte, že Trautenberg je tam takový zamračenější a má tu pusu nakřivo. Takže já tady zase vyberu Alpha 2 Selection, anebo ne, vyberu jenom to, co potřebuju. Tak tady. A teďka tady v těch filtrech pod Distort je nástroj, tady ten E-Warp. A ten E-Warp umí to, že vidíte, že tady zrovna, když dám Grow, ještě si nastavím ten nástroj, jo. Takže tam zrovna teďka, kde klikám, tak tam to roste. Já bych to chtěl trošku s tím pohnout. Co jsem koukal na různý takový videa retušovací, tak ve Photoshopu ten nástroj vypadá, si myslím, trošku lepší, jo, ale i v tom GIMPu se to dá to nějakým způsobem docílit, takže já dám OK, tak vidíte, že ta... Ještě mi to přijde, že je to takový, chtěl by to takhle trošku sprcnout tímhle směrem. Tak, přepnu se tím. Jo. A teď už jsem s tím docela spokojený. Ještě občas, když člověk dělá takhle, retušuje, tak vidíte, že třeba ten snímek vzadu je takový trošku rozostřenější, tak já můžu třeba taky dát nějaký blur a trošku to rozmáznout, ale jenom tak jako, ne 20, ale mínkrát, takže dám třeba takhle 3. To už je moc. Ale nějakým způsobem se to dá takhle jakoby trefit do toho. Takže teď můžu využít třeba to, že tady dám nějakou novou vrstvu. Tak, tady teďka udělám takhle jednu bublinu. Tak vyplním ji bílou. Pak tady udělám takhle druhou bublinu. Použiju teďka vodečtení, takže vidíte, že tam mám ten mínus. Takže pak tady takhle odečtu tohle z toho. Zase použiju, vyplním. Tak, teď musím dát Fill Hole Selection. Tak vidíte, že Anče už tam může k tomu něco dodat. Tak, posunu to, kam potřebuju. Když dám alfa tu selection, tak se mi tohle z toho vybere, použiju tam ten stroke pass, co jsem použil na začátku. Takže stroke selection, solid color, no to si myslím, že vybere tuhle z tu. Bude mi stačit nějaký asi 3 pixely.
Jo, takže napadá někoho něco vtipného, nebo už je to vtipný samo o sobě. Cože, jdeš na sud? Tak, dobře. Nebo nechoďte na sud. Nechoďte na sud. Tam je Krakonošovo. Tak, potřebuju to vycentrovat. Všimněte si, že tady je spousta nastavení týkající se toho textu, takže teďka to mám vycentrovaný. Trošku bych to mohl zvětšit. Tak, hodit, kam potřebuju. Pozor, pohybuju tím, co nechci. Tak teďka. Tak když se pak tomu vrátím, kliknu do toho, tak zase edituju ten text. Máš tady nějaký Comic Sans? Nevím, jestli něco takového mám. Mění se ten font, jo, mění. Tak nějaký nějaký. Je to, kterým jsem dělal plakáty, si to nevím, že si zvolil, jak se jmenuje. Jako na netu se toho dá najít spousta, nějaký pěkný, počeštěný komiksový font. Tak já tam nechám třeba tenhle ten. Ještě je to poznat, ještě to vylepší, aby to nebylo poznat. Ještě ten obličej nějak trochu vylepšit. Taký žlutý, já vím, že je to takový trochu dožlutá. To ještě není na roumena úplně jako upoutovatelný. Jako roumena by to ještě trochu strhali, no, to je pravda. Takže zase ten huge saturation. A to jsi našel nějaký jako random, nebo to už někdy viděl, že to někdo už je kultura? Tohle z toho? No. No, to jsem si našel random. Jsem v té správné vrstvě, ne, nejsem. Jsem v okrajích, tak tady nám obličej. Přiblížím. No, nevím, nevím. Ono to má nasvícený, ten... Já vím, že on je tam takovej. To je takový divný. Hele, můžu udělat to, že tady jak je prostě tady tenhle ten odlesk toho spoceného čela, tak použiju taky jeden z takových základních toolů, který je hodně důležitý při retušování klonovací štětec. Takže tady zase se někde trefím vedle, když stisknu CTRL, tak vyberu plochu, z který budu klonovat. A teďka, když to tady takhle přejezdím, tak vidíš toho čela na ten obličej. To právě, člověče, úplně to jako naportovat nejde. Jako nejlíp se to opravdu dělá přes tu saturaci a světlost a tady tenhle ten. No, hele, tohle to pasuje. To je lepší. Tak to je ono, to je ono. Moc. To je zase teda moc. Teda na tom projektu, to není nějaký jediný. To je taky ono. Tím pak si myslím, chvíle. Já si myslím, že tohle. Teď. Jo. To je ono. Ještě je tady taková nějaká ostrá hrana a tady tohle, co jsem tam dělal na začátku, ale vidíte, že už se to tam napasovalo docela dobře. Je to ono. Takže... Já tady nechám Trautenbergem. Tak a připravil jsem si tady ještě jeden takový příkládeček. Tak, to, co budu dělat, tak vzpomínáte si takový ty reklamy na Absolut vodku. A jak tam vždycky stojí ta láhev, taková jako hezky nasvícená a pod tím je napsáno Absolut něco a vždycky ta láhev je nějakým způsobem oblečená.
nebo neoblečená, nebo upravená, tak já udělám přesně tohle samý tady s tímhletím tučňákem. Nejdřív budu potřebovat toho tučňáka nějak oříznout. Těch způsobů, jak ho oříznout, je spousta. Já vyzkouším jenom takovou věc, kterou používám nerad, protože ona moc dobře nefunguje, to jsou tady tyhle nůžky, jo, který by mě ten výběr měli po tady tyhle ostrý hraně vybrat, ale na tenhle ten nástroj nejsem zvyklý, ale tady u těchto z těch věcí to dělám většinou tak osobně, že vyberu jednu barvu, kterou si nastavím jako průhlednost. V tuhle chvíli je to ta bílá barva. Takže vidíte, že všechno, co je bílý, se stane průhledný. Takže to udělám i tady. Dám si sem novou vrstvu. Průhlednou. Vložím ji pod to. A teďka, protože jsem toho tučňáka úplně průhledného celého mít nechtěl, ale jenom ty okraje. A on má takový ostrý přechod tady, tak to můžu jakoby v klidu využít. Tak já si dám tohleto nástroj, tady si dám nějaký trošku jiný štětec. Tak nejdřív to zvětším na moc. Takhle to tady zase zpátky obtáhnu. Takže tam vrátím to, co potřebuju. Tady klidně nechám, neudělám to úplně dokonale, pak to odstraním. Třebuju tohle, tady tyhle typ křidílka. Tak vidíte, že to, co jsem chtěl mít bílý, tak to tam bílý zhruba mám. Tady ještě se zase přepnu na gumu. Vygumuju to, co potřebuju. Jsem to moc přetáhl. Tak ještě se vrátím k té bílé. Tady to není úplně. Tady to není úplně. Tady to tomu trochu chybí. Tak, mám tady tohle z toho tučňáka. Teďka trochu upravím obraz. Canvas size je rozměr plátna. Takže já to plátno trochu roztáhnu takhle na výšku. Ještě asi kousek. Tak tučňáka zatím dám neviditelnýho. Vytvořím tady novou vrstvu. Background color. Ale ta background color se mi tam nelíbí. Úplně do černa. Beru spíš nějakou takovou lehce do modrá. To je moc. A ještě moc. Když na projektoru to je zase úplně černý, takže nebudu s tím úplně tady šašit. Tak, vyberu si tady někde. Tady můžu tyhle ty kanály takhle, nebo ty vrstvy spojit dohromady, když je třeba potřebuji nějakým způsobem upravovat. Takže teďka posunuju, jak potřebuju. Tak, posunul jsem, vypnu to, vrátím se semka, vyplním to. Tak, takovouhle bílou barvou, úplně bílou. Tak. Teď to rozostřím. Rozostřím to pořádně. Třeba 80. Tak.
Mám tady tohle sto. Teď toho takhle kus vyberu. Ctrlo. Hodím to jako novou vrstvu. A teď tu vrstvu takhle trošku stáhnu dolů. Tak vidíte, že mi to tam udělalo takový přechodový efekt. Zvětším to na rozměr obrázku. Tak, ještě to dám pod to. Teďka zapnu toho tučňáka. Tak, postavím ho takhle semka. Takže vidíte, že už je tam pěkně podsvícený. Protože už s ním nebudu potřebovat nic dělat, tak dám merge down, tím tyhle dvě vrstvy spojím dohromady. Já tuhle vrstvu zduplikuju a pomocí téhle transformace ji překlopím z hora dolů. Tady si ještě všimněte, že když pak držím to CTRL, tak většinou to CTRL mění různé funkce, takže tady bych to překlápil zleva doprava, teď to budu překlápit z vrchu dolů, když bych měl třeba ten kyblík na výplně, tak to jednou vyplňuje barvou popředí, po druhý barvou pozadí. Takže zmačknu CTRL, otočím tučňáka, posunu ho takhle dolů, toho ozrcadlenýho, dám ho pod tohodle. Tak, teďka ten odraz je takový moc dokonalej, tak použiju motion blur, trošku delší, v úhlu 90 stupňů. Tak, ještě to trošku stáhnu. Tak. Neudělám to úplně 100% viditelný, lehce to zprůhledním. Tak show layer boundary. Vyrušil jsem tam tutu. Takže už je to celkem hotovo. Můžu tam pod to něco napsat. Absolut sud. Jsme tam nějaký asi tučnej font. Trošku tam napasuju. Tady se dá ještě jako s tím různě měnit. Nevím, jestli zrovna třeba kerning mi jako trošku pomůže, ale spíš zmenším font. Tak, absolut sud. Už jsem spokojen. A pozor, ještě hejbu nějakou jinou tou. Ještě by se mi líbilo, ten nápis není úplně kontrastní. Tak já zase tady dám alpha to selection. Dám si sem nějakou novou vrstvu průhlednou. Tak tady dám, zvětším ten výběr trošku, nějaký třeba 3 pixely. Vyplním to černou. Tak se přepnu se zpátky tady do vrstev. Tak už se v tom ztrácím, ale dobrý, tak tady ten okraj. Takže teď už jsem docela spokojen. Takže vidíte, že takový efekt, nad kterým marketingové oddělení vodky absolutky určitě strávilo spoustu času a vydělalo na tom spoustu kešeně, se dá zvládnout, nevím, za kolik, 15 minut nebo za 20. Tak to uložím hlavně do toho tempu. Tak já ti to uložím do tempu. Absolutně. Ne, to není. Jo, pozor, nejsem v tempu. A pak, když to budete exportovat někam, tak ono většinou vás to pak seřve, že to máte v těch vrstvách, tak tady potom, když dáte někde
nevím, jestli tady flatten image, nebo tady layer taky se to dá najít, flatten image, tak ty vrstvy všechny splácnete dohromady. Tady to nevidím, ten flatten image, tak použiju tenhle, ten, na který jsem zvyklý. Tak, file say export to, absolute sud.png. Tak, jsem spokojen. Tak ještě uložím toho Trautenberka. Zase do toho mapa. Tak, tím pádem jsem zhruba vyčerpal to, co jsem chtěl tady ukázat, což byly takový jakoby základy a to, jak využít tady tuhle tu funkci s tou maskovací plochou. Takže teďka dotazy a poznámky. Nebo možná jste třeba řešili nějaký problém v GIMPu, nevyřešili jste ho, chtěli byste s ním poradit. Možná tady budu mít ještě nějaký jako jeden příklad, ale ten už není takový úplně ten nejzáživnější. Jo, tohle to jsem vám chtěl ukázat. Kdysi dávno v 90. letech, když se dělali různý jakoby grafický soutěže v pixel artu, tak tenhle ten obrázek, ačkoliv vypadá velice dobře, tak si myslím, že má hodně málo barev. A tohle to se dá zjistit někde tady. Teď nevím, jestli pod histogramem. Pod histogramem úplně ne. Někde tady byla funkce pod colors. A myslím si, že pod tím infem. Někde kolik to má barev. Window to je jako paletka. Jako paletka to je. Pozor, já si tady tu paletku přidám semka. Přidám tady color map. Jo, ale stejně furt... Někde tady byla funkce, až by to ukázalo počet barev. A tady tenhle ten snímek má, myslím, já nevím, to vypadá, že to má 32 barev nebo nějaký takovýhle číslo. A stávalo se, že ty autoři těchto těch snímků tam dávali různý skrytý poselství a zprávy. A většinou ta finta spočívala v tom, že když to má málo barev, je to v indexované paletě, tak jsou tam nějaké barvy, které vypadají úplně stejně, ale jsou každá na jiném indexu, takže já to tady změním třeba na bílou, tohle z toho. A vidíte, že se mi tam najednou jako objevila nějaká zpráva. Jo. Takže dlouho před nějakou steganografií nebo něčím takovým, samozřejmě je to snadněji odhalitelný, než tady. Welcome to the hidden part. This picture is dedicated to my ass. Tak výborně. Následujte the wild horse. Follow the wild horse. Když si dáte na Google vyhledat nějaký hidden pixel art messages nebo něco takového, tak najdete toho spoustu. Myslím si, že tady ještě, jo, tady tohle z toho oko jsem někde našel. Takže úplně ta samá metoda. Chce to mít pořádný monitor, protože nejlépe dva monitory tady a dát si tyhle ty všechny nástroje stranou. Takže pozor, tady tohle to přepnu na červenou. Udělám to obráceně, protože tohle byla asi ta správná. Tak a vidíte, objevila se mi tam další zpráva. Peace, love and underhulling, nevím co. Picture dedicated to
Forever Sleeping Dog Tumbelina. Tak, tady vidíte autora, dokonce i jeho adresu. Tady se dokonce i poznamenal picture hand drawn by me using a lead pencil. Afterward I scan it, pixelate and develop it into this piece of art. Takže vidíte, přihlásil se do nějaký pixel art soutěže a nechal tam i nějakou tajnou zprávu. Pak tady mám ještě, když zase šlápnu do těch obrázků, jo, tu mám takový příklad. Občas potřebujete něco tak jakoby rychle naskenovat. A nebo někoho požádáte, aby vám něco ofotil a poslal. A většinou ta ofocená a poslaná věc vypadá nějakým takovýmhle způsobem a vy jste třeba potřebovali ký schéma toho integráče nebo něco takového, tak já to tady z toho vykopíruju. Nebo respektive označím takhle ten integráč. Tady můžu dát image crop to selection, takže se mi ten obraz zmenšil na to, co potřebuju. Vidím, že je to nějaký takový šikmý. Tak tady to většinou, když chci narovnat, tak já si tady dám takhle tuhle tu vodící lištu. Pak tady v těchhle z těch nástrojích je i takovýhle kružítko, který funguje i jako pravítko. Vidíte, že dole na tom obrázku pak vidíte nějaký úhel, dílku v pixelech a souřadnici, na kterou zrovna ukazuju. Tak tady je to nějaký tamhle 87,5, což do 90 stupňů je takových nějakých 2,5 by oko, takže já to tady zrotuju. Zkusím to zrotovat o těch svých, ne o minus 2,5, ale o plus 2,5. Tak vidíte, že se mi to trochu, tak vidíte, že se mi to srovnalo, ale ještě pořád to zalomení té knížky tam dělá neplechu, nebo nedělá, ale můžu to lehce odstranit pomocí zase tohle z toho nástroje, který tam lehce ruší perspektivní zkreslení, takže to by oko prdnu takhle. To už je docela lepší, můžu si to zase porovnat podle toho svýho pravítka, tak vidíte, že to ještě není úplně dokonalý. Takže zase ta perspektivní korekce, trošku to takhle roztáhnu nahoře. Tak, transform. Tak, to už je lepší. Tak, teďka ještě mi tam trochu vadí to, že je to takový tady bílý, tady šedý. Existuje na to taková finta. Tu vrstvu zduplikuju. Tu horní vrstvu, ještě ten obrázek můžu, aby mi to nedělalo borčus, převést do grayscalu. Rozvostřím to maximálně. Takže zase gausovský rozvostření. 80 je moc. Takových 20 by mohlo stačit. Možná míň, 20, 15. Tak a teďka, když tady u té horní vrstvy, ty vrstvy mají různý režimy. Můžu je tady různě přičítat, odečítat a myslím, že když se dá tady to divide jako delete, jo, tak vidíte, že se mi to srovnalo. Takže horní vrstva rozvostřená, nějakým způsobem to podělí. V dokumentaci GIMPu je popsaný, co tyhle módy těch
vrstev dělají. Můžete třeba, já nevím, když byste měli dva snímky nějak po sobě s nějakým pohybem, tak třeba dát subtrakt odečtení a ono by se vám to, viděli byste tam ten rozdíl a takhle. Takže já tady dám flatten image. Tak, můžu to zase, protože jsem chtěl jenom to schéma, tak vyberu ještě takhle to schéma. Já jsem si tam schválně nechal ten trošku větší okraj, protože vidíte, že jak jsem dělal ty transformace, tak ono se mi to tady, bych to musel nějak složitě odstraňovat, takže zase dám image crop to selection. Tak, ještě použiju trochu zvětším kontrast, takže si tady dám ty křivky. A chci takhle posunu. Černou udělám černější a bílou udělám bělejší. Tak vidíte, že se mi podařilo z toho vyrušit ten šum. Že, je to takový, vyfotil jsem to normálně na mobila, aby to nebylo úplně dokonalý. Jo, takže vidíte, že se podařilo to schéma dostat do takový, jako když je člověk perfekcionista, tak si to radši třeba v nějakém vektorovém programu překreslí, když perfekcionista není a stačí mu to v takovýhle podobě, tak se to podařilo z toho vytáhnout. Ještě tam schválně tohle z toho odevřu ten. Co to bylo? To bylo tohleto. Hodí se to asi, když člověk dostane nějakou takovouhle jakoby špatnou předlohu vyfocenou a chtěl by ji pak třeba vytisknout. Jo, takže tohle, když by vylezlo z tiskárny, tak by to vypadalo opravdu škaredě. Tohle si myslím, že už z té tiskárny bude jako hodně použitelný. Tak. A to byl už opravdu úplně poslední příklad. Takže prostor na dotazy. Jestli vás mezi tím nějaký napadly. Osobně třeba nemám zkušenost s GIMPem editování nějakých třeba obrázků, který mají 16-bitovou hloubku na kanál. Na to jsem to nikdy nepoužíval. Existuje nějaká verze GIMPu, která se jmenuje CinePaint, která se forkla už někdy dávno a používá se ve filmovém průmyslu na úpravy filmových políček. Nikdy jsem GIMP nepoužíval před tiskem, což je mu taky vytýkáno, že neumí třeba gamuty a takový ty převody z RGB do CMYKu, protože to, co máte na obrazovce, tak takový různý ostrý barvy se na tiskárně nevytisknou dobře. Pokud člověk o tomhle omezení ví a nějakým způsobem se nějak nerozlítne, že by používal ty ty nejsitější barvy, tak se to dá i tak jakoby podle oka na tiskárně taky trefit, jo, takže tohle je GIMPu taky vytýkáno, obešel jsem se za celou dobu bez toho, jo, takže myslím si, že na webovou grafiku je to ideální, dají se v tom dělat i nějaký takový, tady na Strahově mám projekt Příjem z družice, a některé věci, jako třeba skládání kanálu, nebo nějaké rozvostření, nebo nějaké takové jako filtry, co se zadávají konvoluční maticí, tak to jsem si vyzkoušel taky v GIMPu, takže jsem nepotřeboval někde MATLAB nebo něco takového. Ještě bych mohl ukázat, vyberu nějaký obrázek, vyberu zase ten s tím nízkým rozlišením. Občas se taky používá to, když tady tuhle tu vrstvu zduplikuju. Když ten obrázek chcete nějakým způsobem vylepšit, tak já tady zduplikuju tuhle tu vrstvu. Dám ji černobílou, což je tady to desaturate.
tuším, mám černobílou. Teďka dám filtr blur. Zase to trochu rozostřím. Těch 15 bude asi stačit a pak tady, když dám, myslím, že overlay, jo, tak to trošku jakoby vylepší zase kontrast toho původního snímku. Ten kontrast toho původního snímku, on není úplně super. Ještě schválně zkusím, kdybych třeba nějak si pohrál s tou svojí horní vrstvou. Ještě si zkusím pohrát s tou dolní vrstvou. To zase vracím hodně zpátky. Jo, vidíte, že trošku ten kontrast to taky změnilo nějakým jakoby způsobem, který není takový ostrý a nápadný. Jo, můžete dělat i to. GIMP má tady, když dáváte vylepšení toho obrazu, tak často se tady používá tady ten Unsharp Mask. Když taková finta, nedá se zaostřovat do nekonečná, není to americký film, ale když třeba teďka ta ostrost je mnohem lepší, když tady dám CTRLF, tak je v opakování toho filtru, tak já budu dávat hodně CTRLF, tak vidíte, že už u nějakého stupně té ostrosti tak se mi tam začnou objevovat tady tyhle ty artefakty, které v tom obrázku jsou. A jak vidíte, tak je tam zatáhla diskrétní kosínová transformace v JPEGu. Takže u některých snímků, když to zaostříte už jenom trochu, tak tady tyhle ty všechny artefakty vylezou už někdy na začátku. Takže mnohem lepší je používat těch filtrů tady ten Unsharp Mask, což je maskování rozostření. A tam proběhne detekce hran. Můžeme si to pak ukázat někde bokem, co se s tím děje. Když tady dám ten amount, tak to bude moc. Teď už je to přehnaný, ale vidíte, že ty artefakty jsou tam samozřejmě taky, ale až od nějakého zase hrozného stupně, tak vidíte, že teďka se mi to podařilo taky zaostřit, ale to zaostření je takový jakoby selektivní, že si vybere jenom to místo s těma hranama. Jo? Docílíte toho tak, já se tady vrátím na začátek, můžu tady využít to file revert, zase tu vrstvu zduplikuju, tak a teď tady dám nějaký filtr a teďka si to úplně nepamatuju, který ten filtr potřebuju. Já si myslím, že nějaký tady z těch Edge Detect. A tohle to asi je tady ještě víc různých těch filtrů. Jako chcete získat něco jako perokresbu? Ne, perokresbu úplně nechci. Chtěl jsem jakoby vylepšit ty hrany toho obrazu, ale teď vidíte, že mi to nějaký ty hrany tady nadetekovalo a teďka když dám tady možná, myslím, že screen to bude, tak už to takový jako trochu přehnaný. Ale vidíte, že nějakým způsobem tam ty hrany zkusím multiply, ne. Zhruba dělám to samý, co dělá ten Unsharp Mask, ale já potřebuji trochu lepší tuhle tu vrstvu. Ono se tady dá totiž, tady mám tu konvoluční matici, ale teďka nevím na to zaostření,
jak ono to je. A dá se k tomu dojít nějakou šílenou matematikou. A doufám, že si to pamatuju z hlavy. Ale ne, tady potřebuju osmičku. Ještě to normalizuju. A nebo minus osmičku. Jo, možná takhle tu minus osmičku, ale pozor, vypnu tu normalizaci. Ne, ta tam na to nějaký vliv moc nemá. Ještě zkusím takhle devítku. A nebo plus devítku. Ne, plus devítku asi ne. Jo, vidíte, že tam taky nějakým takhle se tam zvýraznily ty hrany. A teďka, když to dám, zkusím to k tomu přičíst. Budu to ale přičítat úplně. Tady 50. Projedu to, jak to potřebuju. Že by to byl ten overlay. Ne, tak úplně toho efektu toho maskování rozvostření tady asi úplně... Jo, hele, tohle by možná mohlo být ono, subtract, když to... Jo, ale zase to nějakým způsobem vylepšilo trochu kontrast toho snímku. Je to taky, tady ty hrátky s těma vrstvama je jedna z věcí, která se tam hrozně často používá a bych vás asi odkázal na nejrůznější webové tutoriály. Nejlepší napsat do Google, co potřebujete udělat a za to GIMP. Nebo GIMP a YouTube a máte tam přesně ten tutoriál, tak jak jsem to předváděl tady. Takže tímhle bych to asi tuhle tu přednášku uzavřel. Děkuju vám za pozornost, pokud teda nejsou žádný dotazy, nejsou, tak vám děkuju. Přeju vám příjemný zbytek večera a zase někdy tady na sutu nashledanou.